Matematik a fotograf. To je kombinace, která Miloslavu Druckmillerovi vynesla na odborné vědecké scéně celosvětový věhlas. Právě jemu se totiž na základě speciálně vyvinutého algoritmu daří zpracovávat snímky slunce pořízené sondou v nejvyšší možné kvalitě. Věnuje se ale také astrofotografii i cestování, kde pořizuje snímky přírodních jevů i světových velehor. Díla tohoto vědce je v současné době možné obdivovat ve foaje uherskohradického kina Hvězda. Páteční vernisáž doprovodila i přednáška spojená s besedou. Na té nechyběl fotograf Jindřich Štrajt, ani známý astronom Jiří Grigar. On začínal jako student na brněnské hvězdárně na Kraví hoře a tam velice proslul už tehdy svými astronomickými snímky, kdy chytal takové ty úžasné objekty na obloze, jako jsou komety, nebo když se něco vyskytne, třeba polární záře a podobně. Potom ta druhá část byly už profesionální astronomické snímky a on je v tom světová kapacita, to se asi v republice tak moc ani neví, ale on je prakticky otevřel novou etapu výzkumu slunce tím, jak zpracovává snímky slunce. Profesor Druckmiller sám sebe považuje v prvé řadě za učitele. Přednáší totiž na brněnské VUT matematiku. Mě to baví, patří to do oblasti mého matematického zájmu, protože já učím studenty třeba na matematickém nebo fyzikálním inženýrství, to jsou obory, kterými tam máme přímo numerické metody analýzy obrazu. Takže i když jsem v tom totální amatér, jak v té astronomii, tak vlastně v té fotografii, tak to dost souvisí s mým povoláním, protože ty numerické metody analýzy obrazu, ta matematika, která v tom je, to je mimo jiné moje povolání. Když nespracovává fotografie ze sond, musí za dobrými snímky přírody cestovat. A to dost daleko. V Evropě je totiž světelné znečištění tak vysoké, že pořídit dobrou fotku je tady skoro nemožné. Cestovali jsme a cestujeme se ženou hodně a vypadá to možná divně, ale cestování absolutně nesnáším. Prostě já chci do hor. A bez toho, aniž by se člověk dostal do Ant, nebo když se chce dostat do Ant nebo do Himalají, tak to nejde bez cestování. Jo? Takže prostě to cestování je takové nutné zlo. Jedinečné snímky i povídání jejich autora přitáhlo do kina velmi početné publikum. Zájemci, kteří zmeškali vernisáž, si ale mohou snímky prohlédnout i tak, třeba cestou na projekci některého z vybraných filmů.